Pani. Takže dobrý večer, já vás zdravím všichni, kteří jste se úspěšně připojili k dnešnímu webináři 20. února 2019. Je to můj druhý webinář, který teď se uskutečňuje teda přes moji osobu. Já samozřejmě děkuju společnosti, že mi umožnila tyto webináře teď pořádat, jak pro vás, tak samozřejmě i pro všechny, kteří se k webináři připojí. A začal bych tedy dnešní prezentací, takovou základní prezentací o společnosti Skyway jako obchodní značce. A během prezentace dojdeme k detailům, kde popíšu i určité propojení jak s námi, s investory, tak i s celou společností Skyway. Dole, tady jak vidíte, tak budoucnost startuje nyní. Pro nás se nastartovala budoucnost již před 3 roky, už to bude. Takže my, co jsme v projektu mnohem déle, tak víme, že ta cesta byla úžasná i trnitá, ale všechno samozřejmě toto patří i do startupové společnosti, která má nyní už svůj vývoj zcela ukončený a jsme ve fázi budování našeho projektu a ukázání naší dopravy vlastně celosvětové veřejnosti. Naše doprava tady, jak dole vidíte, tak se pohybuje na druhé úrovni. Když se podíváte do zádějc za naše transportní moduly, tak vidíte, že může překonávat různé úskalí, údolí, řeky, bažiny. Máme i možnost přechodu vyšších hor a samozřejmě i přechodu bažinatých a písčitých a velmi klimatických obtížných prostředí. Tady vidíte, že dole systém splňuje 4 v 1, nákladní, osobní, městská a dálková doprava. Co se týče naší dopravy, tak je to globální projekt multifunkční dopravy, a který spadá vůbec do kompletní celé nové technologie v dnešní generace. Darmo bychom hanili historii, ať už bychom se koukali na dobu železnice, dobu páry, nebo vývoje prvních automobilů značky Ford, tak tím bychom akorát popírali historii doby a vlastně vývoje celého našeho lidstva. A zároveň, že i mezi námi existují lidé, kteří tu naši technologii vyvíjejí a zároveň uvádějí i na veřejnost. Kdo je autorem této technologie? Je to Anatolij Eduardovič Junický, ruský vědec, vynálezce, generální ředitel celé společnosti Global Transport Investment, ve zkratce jako GTI, je vlastně kompletně ve vedení celého holdingu a řídící pracovník veškerých staveb a vývojových prací na našich transportních modulech. Další, co má jako řídící, měl 2 projekty OSN.
vidíte tam, že je tam 150+. To je v oblasti patentů a vynálezů. A tyto patenty má, a teď mě dobře poslouchejte, jsou v oblasti elektrotechnického průmyslu, chemického průmyslu, bioinženýrství, stavebních a konstrukčních materiálů a transportní dopravu. Tento pán má více jak 10 vzdělání, vyšších vzdělání, protože už z tohoto původu on vlastně teď vytváří komplexní dopravu právě v zemi, která nám pomáhá naši technologii ukázat veřejnosti. Další má více jak 20 knižních monografií, 200 vědeckých prací. Tady v řádcích čtete, že má 2 zlaté medaile uvedené, má obrovské množství nominací v projektu a v oblastech vlastně nových technologií. Čestný titul rytíř vědy a umění, více jak 40 diplomů z mezinárodních výstav. Toto onemocnění ocenění bylo uděleno v Praze, tuším, že někdy v červnu 2017. Jmenuje se to Zlatá triga a je to ocenění právě, kde vstup na veřejnost a vlastně ty informace, které protékají přes naše sociální sítě, tak se vlastně tato zlatá triga, to zlaté trojspřeží dostalo do rukou pana Jemnického. Vlastně bylo to těsně před Ecofestem 2017 v červenci. Takže to je o našem generálním řediteli. Je to o inženýru, o vynálezci, který věnoval 40 let této technologii, a my mu prostřednictvím veřejných investic pomáháme tuto technologii zrealizovat. Naše motto je Buduj Skyway, zachraň planetu. Skyway Capital se připravuje na přechod na investiční fond. A toto logo, které bylo vytvořeno naším ředitelstvím, tak si myslím, že vypovídá vše. Je to planeta, která je rozdělena po lidské historie, kde je yin a yang. A my zde máme na jedné straně máme zelenou planetu, zvířectvo a veškerý život na planetě a zároveň modrou planetu, která ukazuje tu naší dopravní technologii na druhé úrovni. Věřím, že toto logo vejde v historii, stejně tak jako náš pan profesor Anatol. A tak. Tady vidíte, že muselo se někde začít. Je tady financování objektů našeho projektu, který začínal v roce 2015. 17.10.2015 byl založen, položen základní kámen 60 km od Minsku v městečku Marina Gorka. Tady nahoře je suma našeho finančního projektu pohybující se kolem 300 milionů dolarů. Ve chvíli, kdy tento park bude zprovozněn na 100%, tak to bude trvat ještě nějakou krátkou chvíli, ale přesto ten náš park dosáhne hodnoty
kterou já mám vyčtenou tedy z jedné brožury, kde se píše o ceně ekotechnoparku, který bude spuštěn, oficiálně spuštěn, tak bude 1,3 bilionu dolarů. A to v podstatě je i naše hodnota nebo aktiva, které my budeme v projektu využívat jako ziskovost. Takže vydání plánu na výstavbu ekotechnoparku bylo v roce 2014. Bylo vydání do 15 etap. Nyní již jsme ve 13. etapě z 15. My, co jsme byli u projektu dřívějc, tak my jsme se do projektu připojovali v 5. a v 6. etapě, což byl nějak rok 2015-2016. A jak vidíte, za celou tu dobu do dneška bylo ze zelené louky vytvořeno několik dopravních modulů. Zároveň v parku byly certifikovány tři hlavní dopravní systémy, pružná, polopružná a pevná estakáda a zároveň nákladní dopravníkový systém. Náš ekotechnopark najdete už na mapách Google jako ekotechnopark Skyway a když byste si zadali od nás České republiky vzdálenost a propojení s Marinou Gorkou, tak vám to dá 1800 kilometrů. Takže někde jsme museli začít. A kde jsme teď? V dnešní době máme již certifikovaný dvoumístný unibus, máme certifikovaný 16-místný unibus, trojsekciovaný unikár. Tato vysokorychlostní doprava byla představena na největším železničním veletrhu Inotrans v Berlíně minulý rok 2018 v září. Rád bych připomenul, že tato vysokorychlostní dráha byla představena po dvou letech, kde jsme v roce 2016 prvně veřejnosti představili tyto dva modely Unibike a Unibus. V roce 2016 Anatolij Junický řekl, že za dva roky nám ukáže vysokorychlostní dráhu. A tak se stalo. Tady ji vidíte fyzicky a v dnešní době prochází certifikací, testy, zkouškami v různých sekvencích. Dále dole je 48-místní dvoukolejný unibus. Tady máme dole nákladní dopravu na sypký materiál. Před pár dněmi byl spuštěn i na lehké nebo na superlehkém systému byl spuštěn náš další nový model pod jménem Univind. A tady je malý bratříček Unikáru, kde tady je trojcestný a tady je jednosekciovaný, ne trojcestný, ale jedna sekce. Toto je všechno v realitě, to jsou fakta. Co je tím naším pohonem a patentem, tak je takzvané motokolo, které vidíte tady na tomto obrázku. Uprostřed je právě tento systém, je něco jako na způsob dynama. Tady je brzdící třmen a toto je ocelové kolo, které může být v průměru od 50 do 70 cm. Toto motokolo se pohybuje na našem kolejnicovém systému, který v celé délce je bez diletačních spár. A tady uprostřed jsou ocelové struny, které jsou předpjaté a
v tom, právě v té síle, jak jsou předepnuté, tak se doplní, vyplní speciální výplní a vlastně se tímto ty ocelové struny utemují a tímto právě tyto ocelové kolejnice získávají obrovskou nosnost. Jinak tady vidíte, že ocelové kolo má 99% vlastně procentní účinnost a ten zbytek v těch procentech je daný na prokluz. To znamená, dostáváme se do minimálního nákladu a spotřeby energie. K tomuto se vrátím, myslím, že v nadcházejícím slajdu. Tady vidíte našeho pana inženýra, pana Junického, a zároveň vedle stojí náš 2014 Michal Kiričenko, velmi inteligentní a chytrý pán, který jde mezi lidi a vlastně ptá se, jestli už vědí o Skyway. Pokud vědí, tak vlastně i tu myšlenku on sám šíří dál a dál. Tady právě je ten obrázek, kde je to porovnání, kde náš systém má spotřebu 0,35 litrů, je to přepočítání na jakékoliv adekvátní palivo, tak vlastně nebo i představitelný do dnešní doby, protože dneska máme fosilní paliva, diesel a naftu, diesel a benzín. Takže při přepočtu to spotřebovává při rychlosti 150 km za hodinu na 100 km a při obsažení 3 pasažéry, tak má spotřebu 0,35 litrů. Když se podíváte vedle na současný dopravní systém nebo na tu současnou pohonnou jednotku, tak vidíte, že spotřeba při stejných parametrech je 8,5 litru. Samozřejmě, co teď tady v tuto chvíli vám i ukazuji, tady jsou pneumatiky. Zde jsou ocelové kola. A tady nepotřebujeme třeba zimní směsi, protože tady nejsou potřeba. A jinak tady vidíte, že 35krát je to vícenásobný náklad na automobil než na naší pohonnou jednotku a na celý modul. Tady vám představuji městskou trasu v ekotechnoparku. Je to právě z druhého, ano, je to z druhého pořádání otevřených dveří na Ecofestu v Marině Gorce v Bělorusku. Bylo to 1.7., kde vidíte, že byla představena nákladní doprava. Tady vidíte větrnou turbínu a solární panely, které vlastně pohánějí naše jednotky. A zároveň tady vidíte pružnou dopravu. Tady ta pružná doprava, tak tady, jak je zvýrazněná, tak tady máte sloup, který je v 15 metrech a druhý sloup je o 400 metrů dál. Mohu s klidem a s technickým poznáním říci, že tato 400 metrová vzdálenost je mnohonásobně překonána a můžeme se pohybovat podle technických parametrů až do 5 kilometrů, samozřejmě ještě s dalšími lanovými systémy, které by překonávaly nebo by upevňovaly tu naši pružnou dopravu ve vzdálenosti 5 kilometrů. Tady vidíte polopružnou dopravu. Jinak všechny tyto systémy, které teď tady vidíte, prosím vás, tak je to polygon. Je to certifikační park, to znamená výšky se tady pohybují tak, aby byly dostupné pro všechny pracovníky ekotechnoparku a vlastně i pro naše
designéry a inženýry. Jinak samozřejmě reálná výška se bude pohybovat zcela výše, bezpečně a samozřejmě v jiných metrech i v jiných vzdálenostech. Tady vidíte 16-místný unibus, který pouze jenom stál k nahlédnutí. Naše doprava je komplexní, má komplexní řešení. Městská doprava, předměstí, pohyby ve městech nebo v parcích, nebo i v chráněných oblastech. Třeba máme tady to Pošumaví nebo Krkonošský národní park. Tady vidíte, co vlastně ona může splňovat. Posazená na jednoduchých sloupech, struny, které budou splňovat určitou kapacitu a vlastně přejezdy nad zaplněnými křižovatkami a prostě v různých situacích má obrovskou vlastně bezpečnostní i výhodu. Tady vidíte třeba centrum nebo předměstí. Tady, co se týče, tak tady je zvýrazněná jako nákladní doprava a dole vidíte pohybující se zvířata. Co se týče posypových nebo sypkých materiálů, které jsou speciálně v těchto kontejnerech, tak vyprázdnění těchto kontejnerů může být během několika málo vteřin nebo sekund a vlastně i naplnění vrchem právě přes ten náš nákladní systém je během pár vteřin. To znamená ušetření času a zároveň samozřejmě i energie. Řešíme, dá se říct, univerzální dopravu. Velmi rychlou, spolehlivou, bezpečnou, komfortní. A co se týče i do velmi náročných klimatických podmínek se naše doprava může implementovat. Co se týče i kapalin, pan Junický má kompletně pro plyn, ropu, rudu, oleje, má tyto naše dopravní moduly, má vynalezeny. Co se týče vysokorychlostní dopravy, tak to je to, co já jsem vám představil na předešlém slajdu, je to unibus. Šestimístný, který byl představen na Inokranzu v Berlíně minulý rok, který vlastně teď prochází certifikací. Co se týče sociálních důsledků, tady já mohu říct ušetření obrovského času. Pan Junický má myšlenku takovou, že lidé mohou pracovat v centrech, v náročných, řeknu, pracovních podmínkách. Kdybych to tady měl třeba porovnat s Prahou, Brnem, Ostravou, ale lidé by mohli bydlet třeba na Šumavě a jezdili by do Ostravy za prací. Ale ušetření vlastně toho času by bylo obrovské. Ale zároveň pojedete úplně v klidu a bez stresu do práce, uděláte 8 hodin práce a vlastně třeba za půl hodiny z Ostravy někam do Pošumaví budete třeba do hodiny za svou rodinou. Takže co se týče v podstatě toho sociálního důsledku, já říkám, že tady je obrovský množství ušetření času. A co se týče ekologických důsledků, no tak ty jsou jenom v této dopravě nám ukazují tu nejbezpečnější, nejekologičtější dopravu vůbec, která byla teď vynalezena do tohoto 21. století. Co se týče životního prostředí, nemáme žádné násypy, aby jsme mohli vytvářet železnice nebo dálnice. Sami vidíte při budování těchto
úseků, co je potřeba materiálu a co v podstatě zabírá půdy při tomhle tom budování. Teď jsem si jenom vzpomněl, že přišlo mi přes jednu investorku informace, že v Praze je pořádána akce a je pod názvem Konec páry. My jedeme s panem Trčkou, s Milanem Trčkou, tak na toto sezení jedeme, protože jsou to nějací nezávislí ekonomové politici, kteří budou mluvit o nějaké možnosti vlastně ušetření nebo šetření životního prostředí. A je to 28.2. v Praze. Takže já se tam samozřejmě těším, Milan určitě taky, protože jsme se na tom domlouvali. A my tam samozřejmě pojedeme plní nabití emocí, s vizitkami, s brožurami, to tady mám právě připravený, pojedeme s brožurami, budu mít plnou tašku, aby jsme tam samozřejmě udělali nějaký buď rozruch nebo emoce, že v podstatě my máme řešení. Takže to je to, co jsem si teď na to vzpomněl. Nulové emise. No jasně. Nemáme benzín, nemáme naftu, nemáme výfukové plyny, žádné posypové sily, mikročástice pneumatik, soli na silnice. Zase po zimě budou akorát rozbité a samozřejmě náklady na znovu obnovení silnic a dálnic, tak jsou obrovské. Co se týče migrace živočichů, no tak tady sami samozřejmě vidíte volný pohyb. Tady, jestli můžou být nějaké kačenky, nahoře už letí čápy. A samozřejmě naše systémy jsou vybaveny určitým, řeknu, rušivým systémem na to, právě aby tyto létající živočichové mohly v klidu a v pohodě se pohybovat kolem naší dopravy. Co se týče podzemních vod a povrchových vod, nepotřebujeme, nemáme. Pokud uděláme geologický průzkum a zjistíme, že tam to podloží má nějakou variabilitu nebo je to rizikový, můžeme ty sloupy úplně v pohodě, ale v pohodě posunout o několik metrů dál. Takže my nepotřebujeme nějakou fixní danou šířku mezi sloupy, ale můžeme variabilně posouvat sloupy mezi sebou. Já bych tady řekl nulová spotřeba paliva, protože my palivo nemáme. Ale je to v prezentaci. Co se týče návštěv, mezinárodních návštěv pana Junického, u různých představitelů států vlád, tak tato návštěva byla obrovskou, řeknu obrovským ohlasem u jeho svátosti pana Dalajlámy. Jinak pan Dalajláma nám posvětil naší dopravu právě tak, aby procházela tím budováním velmi lehce, což teď v tuto chvíli si myslím, že už v této fázi jsme a jdeme kupředu. Existuje už i YouTube video, kde je napsáno, že Skyway už se nezastaví. Dá se to nahrát. Takže to je jedna z významných návštěv pana Junického u jednoho z nejznámějších tváří jeho svátosti pana Dalajlámy. Jinak je známo, že pan Dalajláma má hodně blízko k inovativním technologiím, takže si i s panem Junickým třeba velmi dobře rozuměl na toto téma. Tady jsem jednu ze stovek výstav. Jenom jsem tady prostě jeden obrázek.
obrázek, jeden slide. Mohl bych jich tady jmenovat, řeknu opravdu stovky. Doprava a logistika 2017, kde byl prvně představen náš unikár trojsekciovaný veřejnosti a vlastně i v Rusku, protože dá se říct, že Rusko je velmi lidnatá země a samozřejmě i bohatá země a jeden třeba z projektů teď je, Moskva je hodně veliká, ale nedokážu teď vám říct nějakou, řeknu, novinku v tom, v jaké lokalitě je projekt teď v tuto chvíli uzavírán, ale je to slovo, nebo je to jméno Moskva. Velmi významné certifikáty a licence, které dostáváme v průběhu už budování naší dopravy v Jižní Americe, ve Vietnamu, v San Bernardínu, tak tady vidíte, že v roce 2018 v únoru jsme se dostali do Mezinárodní unie veřejných doprav. Tato asociace sídlí v Belgii. Další slide vám napoví mnohé. Veřejné dopravy, tato mezinárodní unie sjednocuje 1400 dopravních společností a výzkumných organizací z více než 96 zemí světa. A jestli už jste i vy slyšeli, tak naše Skyway doprava je ve více než 200 zemí světa, kde ji mnoho lidí už zná a samozřejmě i se doporučuje dále na spolupráci. Takže to není jen takový certifikát nebo licence, kterou jsme dostali. Je to vstup. Vždycky to je nějaká vstupenka na to, aby se nám otevřely dveře při různých jednáních, vládních schůzkách a třeba i s bohatými podnikateli. Takže tady je jeden z dalších certifikátů. Máme už desítky certifikátů a licence, i co se týče životního prostředí. Máme certifikát ISO. A jestli si dokážete představit a vstupujete do jakéhokoliv obrovského velkého podniku, tak tento podnik se prezentuje, že mají bezpečnostní certifikát, že splňují určité životní kritéria, podmínky. Tak i naše společnost právě přesně ví, jakými kroky se vydává a jaké certifikáty můžeme získat právě se vstupem na veřejnost. Tady je jeden z dalších velmi čerstvých certifikátů společnost CyGlobal, která pomáhá organizacím řídit rizika ve společnosti a vlastně dává určité impulzy k dosažení podnikatelské důvěry na světovém trhu. Zároveň samozřejmě to pomáhá k udržitelnosti trhu. Tady, jak vidíte a ukazuji vám, tak tato společnost pomáhá Coca-Cole, Samsungu, McDonald's, Amazonu, HP i Johnson Controls, který třeba tady působí na Mladoboleslavsku a je propojený se škodovými závody, kde se vyrábějí naše nejznámější vozy Škoda. Tento obrázek mě obrovsky upoutal s tím, že tady je napsáno, že moskevský malíř Einem zvýraznil Moskvu budoucnosti v roce 2014. Takže my říkáme, že pan Junický ji o 100 let předběhl s naší dopravou.
A tady, jak vidíte, jsou nějaké dopravní systémy, které probíhají obrovskou budovou. Tady jsou nějaké dopravní systémy, které, když to tak řeknu, tak třeba tady dole je základní železnice, což mi asi dává nějaký smysl, no a tady nahoře je nějaká nová technologie. Takže tento obrázek mě, řeknu, opravdu upoutal. Ukazuju ho i lidem, aby si dokázali představit, že historie se nedá přehlédnout. Stejně tak, jako Jules Verne nakreslil a zvýraznil ponorky nebo nějaké dopravní transporty, které se pohybují pod hladinou vody, tak vlastně vždycky ta historie se posunula do reality. Iluze se posunula do reality. Jedna z dalších věcí, kterou právě, a jak jsem se na začátku zmínil, že pan Junický má několik vyšších vzdělání právě v rámci bioinženýrství, zemědělství a vlastně stavebních konstrukcí, tak jedna z dalších věcí, která nás bude provázet, nás investory bude provázet, tak je výstavba ekodomů. Tyto ekodomy mají speciální okna, je vlastně využívaná, je využíváno obnovitelný zdroje, země, voda, vzduch, který tyto domy budou sami využívat. Nahoře vidíte, že může být cokoliv zasazeno, ať už to jsou ovocné stromky, angrešt, maliny nebo cokoliv, tak zde bude umístěn humus, který sám také, řeknu, Skyway společnost vytváří a vyrábí. Máme toto černé na bílém, vlastně na novém kalendáři 2019, kde se píše, že Skyway společnost se bude zaobírat i výrobou humusu. A kolik těchto domů bude prodáno po celém světě, samozřejmě záleží na poptávce, ale jeden, druhý, třetí stý dům ve své podstatě je součástí našeho investování do celého holdingu. A chci se zmínit o tom, že veškeré projekty, které budou iniciovány a zrealizovány, ať už to bude doprava, ekodomy, výškové domy nebo prodej Unimobilu, jde společně do naší dceřiné společnosti a zároveň z toho budou právě plynout ty zhodnocení, každoroční zhodnocení, nazývající se dividendy. Já sám osobně bych v takovém domě chtěl bydlet, protože když už bych měl z obyváku vyjít rovnou do zahrady, která je, řeknu, ve 2 nebo ve 3 metrech, ale budu vědět, že mi tato zeleň zajišťuje veškerou energii a spotřebu vlastně energie i přivádění tepla do mého domu, tak já sám za sebe bych, řeknu, moc rád tento dům získal, vystavěl a věřím tomu, že v blízké budoucnosti toto bude třeba tady i ve výstavbě v Evropě. Protože teď nevím, nemohu teď říct, já tu informaci nemám upřesněnou, ale i tento ekodům se staví teď v tuto chvíli ve Spojených Emirátech v oblasti Šarža, kde se vlastně i implementuje naše nová doprava a vlastně během dubna by se měla ukázat veřejnosti.
Co se týče už zaměstnanců společnosti GTI, jako Global Transport Investment, tak v roce 2016 bylo 200 zaměstnanců. V dnešní době je více jak 900 zaměstnanců v roce 2019. A proběhla informace, že se otevírají nové kanceláře v Minsku. To znamená, že zaměstnanci a vysokokvalifikovaní inženýři a designéři se připojují k naší společnosti. Takže věřím, že ta expanze naší společnosti je obrovská. Jinak tady jsou oficiální stránky generálního inženýra pana Junického. Doporučuji vyfotit, jednoduchý, ale sledovat, protože na těchto stránkách jsou veškeré události a novinky v podstatě umísťovány každý den. Takže tam ty informace, ty správné informace dostanete. Dneska jsem měl třeba úspěšnou schůzku s jednou paní, která byla stažena svými dětmi nebo svými příbuznými, ať neblázní, že to je nesmyslná investice. Tak jsem jí sdělil, že jestli za 2 nebo za 3 roky půjde za svou rodinou a sdělí jí, že před 2 nebo 3 lety měla možnost a šanci do této technologie zainvestovat a teď ztratila mnoho, mnoho financí za špetku vložených investic teď v tuto chvíli nebo v tento čas. Takže paní zainvestovala, já jsem jí ukázal veškeré správné informace, správné zdroje jsem jí ukázal, videa jsem jí ukázal, Ekotechnopark jsem ukázal a neměla pochyb. Neměla. Neměla pochyb. Co se týče technologických závodů, tady ta modrá budova je výrobní závod, technologický závod. V dnešní době se vystavuje další rozšíření výroby hned vedle, protože samozřejmě poptávky rostou a my potřebujeme ty výrobní linky na uspokojení zákazníků. Tady to je jenom přední budova, ta je tadyhle ta kostička bílá, tak je vlastně tady ta kostka, tady je hlavní vchod. Opět tady vidíte pana Junického s panem Kiričenkem. Veškeré této prostory jsou vlastně v této budově. Jinak co se týče high-tech technologie, kterou používá GTI nebo kterou pan Junický využívá na výrobu našich modulů, unibajků, unibusů, tak tyto technologie, řeknu, využívá top desítka firem po celém světě. Je pan Junický ví, co vyrábí, ví, co chce a ví, co má nabídnout a v jaké kvalitě. Administrativní budova, v této budově sídlí pan Junický a jeho manželka Nadežda Kosareva. Jinak toto je z roku 2018, kde vidíte naší partu, grupu, kde jsme přijeli neohlášení, protože jsme se chtěli, řeknu, opravdu tak jako podívat, kde teda ty naše prostory Skyway jsou. Takže jsme navštívili tuto hlavní budovu v Minsku. Tyto budovy jsou 3, protože dole je nákupní středisko, dole je informační recepce. My jsme vstoupili do této budovy a sháněli jsme Skyway. Recepční nereagoval. No tak jsme říkali, no tak fajn teda, tak adresa sedí, dobrý. No, ale po zpátečce a pár metrů chůze
tak nás recepční opět vrátil zpátky, nebo nás oslovil a řekl, vyhledáte strunu technologiu. My jsme řekli, no ano. No tak říkal, tak to je ve druhém a ve 12. patře. Takže my jsme vyjeli nahoru, přivítala nás s otevřenou náručí a s úsměvem marketingová ředitelka Nadežda Kosareva. Půl hodiny jsme se zdrželi v těchto kancelářích. Ona nám dala adresu této budovy a my jsme se v Minsku vypravili teda na předměstí, aby jsme navštívili ještě technologické centrum. Samozřejmě neohlášení jsme měli Smolíka, ale jeden z hlavních inženýrů, který vede tuto technologii, tak samozřejmě nás šel přivítat, řekl, co asi se tak jako děje. Mají samozřejmě mnoho práce, protože to bylo den před Ecofestem, ale viděli jsme, řeknu, naše budovy, naše pracovníky, spolupracovníky naší Skyway technologie. Jinak tady to je budova, kde jsou inženýři a designéři. To je jedna z dalších budov. A tady nahoře je logo SV a zase je pod tím napsáno Strunuja technologie. Jinak tady to je kancelář paní Nadeždy Kosarevy a tady je obraz pana Junického. Toto jsem zde nechal záměrně, protože již od března, dubna minulého roku 2018 v podstatě je intenzivní spolupráce se Spojenými Emiráty. Tady je výčet komplexních výhod naší dopravní struktury, kterou popsali Spojené Emiráty a vlastně my jsme je jenom zvýraznili zde na jednom slajdu, kde hlavně, řeknu, ten 12. bod pro ně byl tou, řeknu, tou nejvyšší metou v tom, že návratnost investic je velmi, velmi rychlá. A minulý týden proběhl vládní summit v Dubaji. Tady bych vám chtěl ukázat, že na tomto summitu se navštívilo z více jak 140 zemí navštívili zástupci z mezinárodních organizací, kteří samozřejmě diskutovali o inovativních technologiích. A jedna z těchto inovativních technologií je samozřejmě Skyway, kterou uvádějí Spojené Emiráty v život a prostřednictvím firmy, která vlastně výstavbu garantuje, tak by v měsíci dubnu měla naše doprava už být veřejnosti přístupná. Tady vidíte regionální média, které podporovaly tento světový vládní summit. A zároveň bych i vám chtěl říci, podívejte se schválně na výstavbu této největší budovy světa, která má přes 800 metrů pod jménem Burj Khalifa. Tato výstavba začala v roce, tuším, 2005 a 2010 byla Burj Khalifa dána do provozu. Ale během těchto 5 let, co provázelo výstavbu této největší budovy světa, tak sami budete nad tím kroutit hlavou, co všechno provázelo tuto budovu vlastně tou výstavbou. A další jedna věcí na začátku tohoto videa bylo, že Burj Khalifa se stavěla na prázdném prostranství, na písku. Nebylo nic. A teď, co je kolem této budovy,
tak to je neskutečné množství vlastně provozních budov. My do toho budeme zasazovat naší dopravou, naší Skyway dopravou a věříme, že se tato doprava velmi rychle rozšíří právě po zveřejnění v Dubaji. Jinak do Dubaje my do oblasti Šarže jsme dostali informaci, že od 8. do 14. dubna budeme součástí jak veletrhu, tak i zároveň dalšího školení, které pro nás Skyway Capital, pro partnery a aktivní lidi zařizuje. Takže to bude jedno z dalších školení, které se uskuteční právě v Dubaji. Tento obrázek ukazuje, že i dokonce princ a viceprezident Spojených amerických arabských emirátů navštívil naši dopravu i se svým synem. Jinak je známo, že ve svém chování šejk má, že se nesmí usmívat. A na této právě při tomto, on když mu nabídli, teda, aby si usedl do toho dvoumístného unibajku, tak i na YouTube videu je vidět, že měl hodně zajímavý úsměv a takový radostný. A touto rukou, kterou on se tam držel, toho madla, tak bylo tak jako vidět, kdy on popuzuje svého syna, ať si sedne i před něj dopředu. Jinak je na to živé video. Takže co se týče Spojených Emirátů, je tady mnoho věcí, které nás teď v tuto chvíli propojují s tímto státem a zároveň samozřejmě ta realita výstavby našeho systému tady, tak nám pomůže k tomu spatřit světlo světa. Jedny z dalších projektů, který pan Junický má, a opět bych tady zvýraznil a zdůraznil tyto webové stránky, tak jsou to lineární města. Je to vlastně návrat k přírodě, kde vidíte naši strunovou dopravu, která vede středem tohoto regionu nebo tohoto města. A zároveň tady veškeré tyto domky mohou vlastně být postaveny z našeho systému nebo z našich ekodomů. A zároveň docházení vlastně do těchto centrálních budov, aby bylo v průměru tak 25 minut. A takže vidíte, že i to osídlování těchto velmi těžkých klimatických oblastí vlastně osazením právě té výroby toho humusu, tak tady by splňovalo veškeré kritéria i v těchto klimatických těžkých podmínkách. Výškové budovy jsou usazeny nebo jsou postaveny také, řeknu, ve velmi zajímavých oblastech, které jsou propojeny právě strunovou dopravou. Já mohu jenom sám za sebe, mohu říct nějakou domněnku, že právě že v Dubaji mezi těmi výškovými budovami tak bude propojení našeho Skyway systému ve velmi blízké budoucnosti. Protože my můžeme procházet bez jakéhokoliv porušení konstrukčního zařízení, vlastně nebo bez poškození konstrukce budovy, může naše doprava procházet skrze jakoukoliv budovu, nebo ne možná jakoukoliv, ale samozřejmě pokud to bude splňovat nějaké technické kritéria, takže může procházet samostatně touto budovou.
Jinak samozřejmě život v těchto lineárních městech bude z veškerých obnovitelných zdrojů a vlastně tak, aby byla tato oblast soběstačná právě k tomu životu, k tomu lidskému životu v těchto lineárních městech. A teď už, dá se říct, přicházím k tomu poslednímu slajdu. Mě tento slajd velmi, ale velmi oslovuje i emočně, protože za kým jiným stát než za člověkem, který celý život nebo po dobu 40 let dal energii a víru ve svoji technologii, dopravní technologii a chce vlastně touto technologií změnit dopravní transport, změnit ten dopravní pohled a vyčistit tu naši planetu od fosilních paliv. Za kým jiným stát než za panem inženýrem Anatoliem Eduardovičem Junickým. Já jsem se rozhodl během hodiny. Během hodiny jsem věděl, že tato technologie mě změní život. Byl to květen 2016. A druhá hodina byla na to, že jsem si rezervoval vlastně investiční balíky v hodnotě tak asi kolem 120-130 tisíc korun. Prostě náhoda, že jsem tyto finance měl u sebe, které měly zabezpečit druhé auto, nebo mělo se koupit druhé auto do rodiny. A my jsme investovali do této technologie. Jak říkám, já jsem třeba v tomhle tom hodně extrovertní, že říkám, mě dala smysl. A ještě jedna věc. Já jsem měl pouze na stole položené prezentační papíry. To znamená, že já jsem investoval do myšlenky, do vize a do papírů, které ležely na stole. Bylo to moje rozhodnutí, můj postoj podpořit vlastně tuto technologii pro mě v tu dobu jako nemalou částkou. Takže já stojím za tímto člověkem a budu stát do chvíle, kdy se začnou i budovat adresné projekty a já sám za sebe bych velice rád, kdybych byl i součástí jakéhokoliv adresného projektu, který bude vytvořen po celém světě. Takže je to jenom za mě. Takže já vám děkuju teď v tuto chvíli za, řeknu, základní prezentaci, co je Skyway, co je strunová kolejnicová doprava pohybující se na druhé úrovni. Jak vidíte sami i za mnou, mám ji tady zvizualizovanou a samozřejmě i to naše motto Buduj Skyway, zachraň planetu. Já bych teď vám i ukázal zároveň i možnosti financování. Tento projekt můžete podpořit morálně. Můžete ho podpořit i finančně. A zároveň samozřejmě můžete i aktivně spolupracovat s naší společností Skyway Capital. Já sám jsem nemohl, nebo neměl jsem ty informace o tom, že bych mohl být propojen třeba se společností Google. Byly to také určité technologické startupy s nejvýnosnějšími investicemi, ale do těchto společností mohli investovat, řeknu, velmi zámožní podnikatelé nebo lidé, kteří měli v tu dobu určitý svůj kapitál a vlastně mohli tyto projekty podpořit.
Nicméně já jsem ani nebyl seznámen o tom, že mohu být propojen se společností Google, Apple, Walmart nebo Boeing. Protože náš dosavadní systém, řeknu finanční systém nebo finanční gramotnost, toto v těchto vědomostech nedává veřejnosti vědět. Tak já jsem vlastně od té chvíle, co jsem se propojil se společností Skyway, tak jsem vlastně nasával nové a nové informace právě o finančních tocích, o finančních možnostech, o tom, jaké jsou vlastně rozdíly, o tom, co můžu vlastnit, což jsou to i investice, protože samozřejmě vložení peněz někam do nějakých projektů, tak i do jakých projektů se mají peníze investovat. A vlastně my za ty 3 roky já jsem nabyl tolik, řeknu, finančních vědomostí, že teď mi dává spoustu věcí, se mi dávají dohromady a vlastně i s využitím právě těchto startupových společností, které jsou, řeknu, už v určité fázi budování, ne vývoje, ale budování, tak je tady, řeknu, mnohem větší jistota a výhoda, že se tyto projekty uskuteční. A jeden z těchto projektů je samozřejmě teď v tuto chvíli Skyway. Máme zde investiční možnosti. Tady vidíte, že z 15 etap jsme ve 13. etapě a ve 2. fázi. Jsou zde speciální nabídky. Tato speciální nabídka se jmenuje Inotrans, právě na pojmenování velmi úspěšného, vlastně, nebo velmi úspěšné výstavy Inotrans v Berlíně 2016, tak byl vystaven tento investiční balík, kde má určitý počet podílů a vlastně kde jsou i určité slevy nebo diskonty, nebo já bych to pojmenoval třeba několikanásobné zhodnocení, 55 třeba násobné zhodnocení, nebo 50% sleva oproti vlastně do doby, kdy my dojdeme právě na ten veřejný trh, tak tady máme možnost 55násobně získat vlastně slevu oproti tomu, to, co vlastně získají lidé, kteří se připojí v 15. etapě. Jeden z dalších možností jsou prémiové investiční balíky, které vidíte začínají od 25 tisíc dolarů. Nicméně samozřejmě čím větší investiční vklad, tak tím je větší možnost získání podílů společnosti Skyway. Tady vidíte, že to je 1 450 000 podílů za 25 000 dolarů. Co se týče dalších možností, tak je tady velká možnost se propojení a spolupracovat, vlastně získání investice naší společností. Pak jsou tady další možnosti, které jsou na splátky. Tady vidíte v sekci, v této oblasti vidíte, že tady je 10 měsíců, takže si můžete rozdělit 1000 dolarů na 10 splátek, to znamená, že je to 100 dolarů měsíčně. V dnešním přepočtu je to cca asi 2300 korun. Ale získáváte oproti těm minulým prémiovým balíčkům, tak samozřejmě za 1000 dolarů získáváte 35 000 podílů. Jinak v dnešní době jsou to emitované, uzavřené podíly startupové společnosti, které jsou zálohou na budoucí akcie.
Těchto investičních balíků je ještě další možnost v našich vlastně kancelářích. Jinak pokud by $1000 by bylo pro někoho opravdu mnoho a ještě rozdělené na 10 splátek, tak zde máme tady i možnost balíčky podílu bez splátek. A tady vidíte, je teď tady, nemám tu svoji, tu svoji ruku, teď teda nevím, kde, kam se mi ztratila ta moje červená střelka. Nevím, tak jestli vidíte tu moji ruku, která tam brázdí po těchto těch balíčcích, tak je tady ta nejmenší možnost vložení investic je od 15 dolarů. Ale myslím si, že ke dnešnímu dni je největší riziko neudělat vůbec nic. Nebo se opravdu připojit tou nejmenší částkou. Já bych řekl, že to je fakt riziko. Protože to, co už je vidět a vlastně dáváme i na veřejnost ty prezentace, veškeré, které jsou, tak my tu prezentaci na veřejnost je až nevídaným způsobem. Jaký máme garance v rámci propojení se společností Skyway a zároveň samozřejmě se společností Skyway Capital? Duševní vlastnictví společnosti GTI bylo ohodnoceno na 400 miliard dolarů. A vlastně z těchto 400 miliard dolarů byly rozděleny podíly na možnost získávání dividend, což jsme my jako investoři, a zároveň dividend nebo zároveň podíly, které zůstávají společnosti a nejsou právě pod tou možností získávání ročního zisku. Jinak investor na základě klientské smlouvy má v podstatě zajištěnou, je to zajištění smlouvy o tom, že investice získává klient podíl na technologii. Jde o podíly Euro-Asian Railway Skyway System Holding Limited s nominální hodnotou 1 dolaru. To znamená, co chci říct, že ve vaší konvertabilní smlouvě, která je zajištěna vlastně nákupem té technologie a provozem té technologie, tak v této smlouvě se říká, že nominální hodnota vašich získaných podílů je 1 dolar. Co se týče, tak společnost samozřejmě ještě garantuje, že my jsme vlastníky, spoluvlastníky této technologie. Nejsme omezeni jakoukoliv třetí, čtvrtou stranou při realizaci nebo při uzavírání smluv. A i co se týče vrácení financí nebo investic, tak samozřejmě na začátku, pokud se provádí registrace a mohlo by dojít k tomu, že i by účastník mohl odstoupit od smlouvy, tak je tady ta možnost vrácení peněz, ale ve chvíli, kdy nejsou, prosím vás pěkně, právě zaúčtované platby právě za ty balíky, investiční balíky, které jsem vám ukázal na předchozích slajdech. Takže to je to, co se týče výhod, jistot a zajištění.
Co nám společnost Skyway nabízí? Máme tady Mně se ta střelka někam, červená střelka ztratila a vůbec, ale vůbec nevím kam. Ať tady dělám, co tady dělám, tak přitom tady ji mám, že se tady ukazuje. No, uvidíme. Skyway nám nabízí tři možnosti. Je to, že se stáváme akcionáři naší společnosti ERSSH, kde máme vlastně svoji opční smlouvu a jsme zařazeni do rejstříku akcionářů společnosti ERSSH. A zároveň tady vlastně jsme v tom rejstříku. Co se týče další možnosti, tak dostáváme možnost, že jsme věřiteli společnosti a vlastně investice, která je do projektu vložená, tak se nám zhodnotí za 3 roky s určitým procentem vlastně vrácení zisku. Ale zůstáváme pouze věřiteli této společnosti. Z dalších možností je vlastně propojení se do adresných projektů, které v dnešní době již, řeknu, stoupají, poptávky jsou a adresné projekty se, řeknu, v nejbližších měsících, tak se objeví i v nějakém informačním toku, ale teď v tuto chvíli bych tuto informaci nechal až do budoucna. My jsme připravili takový program. Vidíte, prosím vás, všechny ty slajdy? Máte je před sebou? Dáte mi tu informaci, jestli teď v tuto chvíli se vám zobrazují ty slajdy. My jsme měli, teď už je vidíme krásně. Jo. Já jsem tam možná něco přepnul, nevím, ale mám nahoře ovládací prvky, vidíme. Dobře, děkuju, Milane. My jsme Skyway Kapitál, jsme dali takové 3 myšlenky. Vnuknutí vlastně, proč si mám já dát investici do Skyway. Tak jsme to v té realitě, jsme nad tím popřemýšleli a vlastně každý máme ve svém životě určité stádia. Máme své děti, které třeba půjdou na vysokou školu. Nebo i my jsme měli nějaký start do života a třeba brali jsme si hypotéku. A nebo jak se postarat o své blízké, kteří v určitém věku budou potřebovat určitou třeba pečovatelskou službu. A my jsme si uvědomili, nebo jsme nad tím tak nějak jako přemýšleli, že vlastně veškerá budoucnost je závislá na našich rozhodnutích, na našich postojích. A jsou to samozřejmě i ty možnosti, které nás potkávají. Co můžeme udělat? Můžeme si zajistit náklady na studium, nebo nám systém umožňuje, nebo nám dává informaci, aby jsme šetřili a vlastně rodinné úspory, aby jsme nějakým způsobem třeba zhodnocovali, ale nevíme jakým, protože náš systém tyto informace nepředává. Nebo komerčně můžeme si pořídit stavební spoření nebo termínové vklady. A já třeba mám, když jsem začal, vystoupil jsem
z té komfortní zóny, když jsem vystoupil po 25 letech ze Škodovky jako zaměstnanec, tak jsem samozřejmě dostal půjčku na podnikání. Co se týče, a samozřejmě můžete dostat hypotéku i na bydlení, nebo můžete vložit finance do rozvíjejících startupových projektů a samozřejmě zjištěním, abyste tam měli i ty určité jistoty a garance. Příklad tady uvádíme zajištění studia třeba v porovnání se stavebním spořením. To šedivější, tak je stavební spoření. Máme tady balíček, který stojí 24 tisíc korun. Stavební spoření ale uzavíráme na 6 let a znamená to, že za 6 let z 24 tisíc získáme 26 400. Pokryje nám toto studium našich dětí na vysoké škole? Já tvrdím, že ne. Je to prostě příklad, který je reálný teď v tuto chvíli. Toto se děje. Nebo dole v červených číslech, tak zvolím investici do Skyway za balíček 24 tisíc korun. Mám tady i možnost samozřejmě si tuto částku rozdělit do 10 splátek, ale touto splátkou po 10 měsících já získám 36 tisíc podílů této společnosti. Upozorňuji, že to získám teď, v tuto dobu. Protože samozřejmě společnost Skyway se vyvíjí, jde do té realizace, jde na veřejnost a samozřejmě za 24 tisíc, třeba za 3 měsíce, tam nebude 36 tisíc podílů, bude tam míň, protože samozřejmě riziko poměru se snižuje. No ale co mi vlastně po 6 letech, když nechám tento balíček opravdu řeknu na 6 let, protože mému dítěti je 13 let, 12, 15, nechám ho tam, tak za 6 let já mám z těchto podílů mám 36 tisíc dolarů. V přepočtu je to 800 tisíc korun. Myslím si, že pokrytí studia na vysoké škole bohatě postačí na 5 let. Tak to je, řeknu, porovnání studiem. Teď tady mám start do života. Nahoře to, co vlastně popisuje tedy to stavební spoření, tak pod zeleným nápisem, jakoby hlavní nápis, tak mám stavební spoření. Rozhodnu se na 6 let, budu tam dávat 1500 korun na 6 let. Zhodnocení po 6 letech je jednoprocentní, to znamená, dostanu ze 120, dostanu 135 tisíc korun a pokrytí studia tak maximálně na jeden rok. Ale investice do Skyway, když zvolím ve stejné hodnotě 120 tisíc korun, tak mám ve splátkách a ještě opět si to můžu zvolit na 10 splátek, tak získám 235 tisíc podílů. Po 6 letech jsem na nominální hodnotě, která je uváděna v konvertibilní smlouvě, tak jsem na nominální hodnotě 235 tisíc USD dolarů. To znamená, jedna ku jedný, tak je to zhruba 5 milionů 200 korun, 200 tisíc korun. Myslím si, že pokrytí studia vysokoškoláků po 5 letech a zároveň i start do života s nákupem nějakého buď pozemku, nebo domu, nebo bytu je postačující. Opět, prosím vás, říkám, že to je nominální hodnota po 6 letech. Nominální hodnota. Co se v tuto chvíli, ale jak vidíte sami, co projekt už představuje, já tvrdím, že
nominální hodnota po 6 letech bude úplně někde jinde. A co řeším já v dnešní době? Já mám maminku 83 letou, která ještě, řeknu, fyzicky i mentálně dokáže ovládat své tělo. Ale kdybych došel do jakékoliv fáze, že bych potřeboval samozřejmě pečovatelskou službu, tak dneska vidíte reálné náklady. Reálné náklady. Moje babička, maminka, skutečně má 11 000ový důchod. Ve chvíli, kdyby potřebovala ona tu péči, tak doplatek ze sociálních fondů je 4 400. A z našeho, řeknu, finančního rozpočtu bude chybět 7 000 korun. Pokud bych je měl doplácet 3, 4, 5 měsíců, asi by někde nějakou rezervu měl. Ale pokud by to bylo rok a více, že by jsem se musel postarat o svoje rodiče, tak si myslím, že by to bylo velmi, velmi nákladné. Dole, prosím vás pěkně, je příklad penzijního připojištění na 10 let. Je to v hodnotě, kdy já si tam dávám. Buď jeden řádek zvýrazňuje 500 korun na 10 let, druhý řádek zvýrazňuje 1500 korun. To znamená, po 10 letech mám po 500 60 tisíc korun a po 10 letech při investování, při spoření 1500 korun, tak tam mám 180 tisíc korun. Naspořená částka v důchodu při 500 je 97 tisíc a při 1500 uspořené částce je to 266 tisíc. Můj roční plat v zaměstnanosti byl roční plat byl asi 200-250 tisíc korun. Druhou polovinu byly daně, sociální a zdravotní pojištění. A teď si vemte, že bych šel do důchodu a vlastně z tohoto čistého reálného výdělku vám stát vypočítá 40%. 40% dostanete z vašeho reálného výdělku. To znamená, že já jsem zvolil investici do Skyway, zvolil jsem ji opět v balíčku za 1000 dolarů, to znamená v přepočtu nějakého kurzu je to 24 000 korun, opět získávám 36 000 podílů teď v dnešní době a s odchodem do důchodu mám z těchto 36 000 podílů, tak mám 800 korun. 800 000 korun, pardon, 800 000 korun. Opět tady to počítám, je to 1:1. 1:1 to počítám, ale je to za 10 let. Jak jste viděli na mém slajdu předešlém, Google, Apple, Alibaba, Boeing, Walmart, tak po 10 letech měli, říká, tam budu se pohybovat na 5000% zhodnocení svých financí na trhu. Jestliže tady máme po 10 letech 800 tisíc korun, a bude tam 5000násobný procentní zhodnocení, tak já tady ani tu částku radši vyslovovat nebudu. Já bych vám chtěl poděkovat za dnešního webináře. Koukám, že teda i s 10-minutovým zpožděním nebo tak nějak čekáním na to, na propojení těch dalších investorů, kteří jsou, tak jsem se vešel do hodiny 32. Ale běžel jsem bez vypínání, bez technických problémů a jestli mi můžete potvrdit, tak jste viděli kompletně všechny slajdy. Já jsem si tady všiml, že tady Jana psala, že nic nevidím nebo že se něco někde ztratilo. Tak jestli jste viděli kompletní celou mou prezentaci, jak
základní prezentaci, tak i tuto finanční, tak jsem samozřejmě rád, že to proběhlo bez technických vad. Mám tady ještě jednu takovou krátkou prezentaci, která je teď udělaná na kterou jsem rychle připravil, kde jsme navštívili školení pro partnery, které nám pro nás připravilo Skyway Capital. Bylo to minulý víkend, kde jsme měli školení na duplikaci vlastně naší práce, našich aktivních lidí a zároveň, kde jsme dostávali informace o tom, jak připojit velké investory s velkými investicemi. V podstatě, jak se s nima propojit, jak s nimi jednat a jak s nimi dále spolupracovat. Vlevo dole tady vidíte Christiana van der Viva, který byl moderátorem a zároveň který vlastně uspořádal tuto školení v Belgii, v Antwerpách. Naproti němu je Kate Jacobs, která mu v tom pomáhala. Nahoře vidíte pana inženýra Františka Solára, který měl druhý den právě školení o té duplikaci a obrovsky potřebné a úžasné materiály k tomu, jak pracovat sami se sebou a jak pracovat s novými investory. Velmi příjemné, vpravo dole vidíte Milana Tečku, kurátora za Českou republiku, kde jsme byli velmi příjemně překvapeni na pokoji, kde jsme dostali takové záložky vlastně s budováním Skyway Capital nebo Skyway společnosti. Víc jak vlastně oficiálně, jakoby offline partnerů, tak bylo něco kolem asi 70 členů a online bylo připojeno přes počítače, tak bylo připojeno dalších několik desítek lidí. Pak bych tady chtěl ukázat jenom naší českou konferenci v Brně, která proběhla 9.2., kde bylo ocenění několik lídrů a mástrů, kteří dosáhli v partnerském programu tento status. Máme team buildingy, které uspořádáme pro aktivní lidi ve Skyway společnosti. Pak bych se chtěl ještě vrátit k mezinárodní konferenci v Tále na Slovensku, která proběhla o víkendu 26-27, kde vpravo vidíte Vladislava Volkova, který teď v tuto chvíli je pověřen vedením adresních projektů. A kde i on nám ukázal 13 měst nebo i států, možná takhle, kde vlastně probíhá iniciativa v rámci realizace adresních projektů. Dole vidíte vlastně členy nebo ředitele Skyway Capital, kteří byli přítomni na mezinárodní konferenci v Tále. Takže tímto bych ukončil webináře, mého druhého webináře. Věřím, že informace, které jsem předal, tak jsou potřebné jak pro naši práci, i pro naši informovanost. A samozřejmě lidé, kteří jsou noví, tak určitě přiveďte na tyto webináře nové klienty, nové investory. Zde dostanou, řeknu, ty nejnovější a nejsprávnější informace a mohou rozvíjet dál a dál vlastně naši společnost v rámci jak spolupráce, tak i v rámci budování. Protože nikdy nevíme, kdo se samozřejmě se Skyway projektem propojí,
kdo a z jakých vlivných lidí můžou přijít do projektu. Já sám za sebe tak se vracím do Škoda závodu a mám tam velmi zajímavé schůzky i už i s velmi, řeknu, vlivnými lidmi, kteří jsou a mohou přenést informací i do představenstva. Takže já vám děkuji velice za čas, za váš čas, který jste věnovali mému webináři, a mohu se těšit jenom na dalšího webináře. Samozřejmě každý webinář, věřím, že bude jiný, a tak, jak jsme všichni, nebo se domlouváme právě na webináře, aby se nám vešel do hodiny, tak se budeme domlouvat na tom, aby skutečně, řeknu, tento webinář a další webináře trvaly hodinu, nebo alespoň do té hodiny jsme se mohli vejít. Tak myslím si, že nejsem první ani poslední, že budeme tento úkol nějak moc splňovat. Takže se mějte, přeju vám krásný večer, já vypínám nahrávání a samozřejmě během pár dnů bude moct se tento webinář posílat i přes YouTube video třeba vašim dalším novým klientům a investorům, aby věděli, že máme systém, máme možnosti šíření, které jsou dostupné pro veřejnost, a že máme i té výhody a ty jistoty a ty garance v ten náš projekt. Takže vám přeju příjemný večer, dobrou noc a příště naschledanou.